taková ta první vlna rozchodu. Tenhle ten rok to asi nebude až tak brutální jako ten minulej, kdy se rozešly víceméně všechny páry v mém. Ok, chat, víte co, uděláme si statistiku. Kdo máte vztah 1, kdo nemáte vztah 2? Let's go, to mě zajímá. To mě zajímá, actually. Podle mě většina lidí na Twitchi a to chtijou. Elis, vole, žádný platonický vztah, vole, s Arianou Grande. Zdraví Šaspon 2. Čau Benny, zdravím, jsem tě jako prvního, actually. Žádný vztah s Arianou Grande, nebo vole, s Jiminem, nebo jak se jmenuje, se nepočítá, ok? Vidím samý dvojky, chat, to jsem rád, vidím samý dvojky. Takže každý o tuhle tom videu budeme vidět totální píču, let's go. Čau byli si, čus, čau 3-5. Čau kenu, mi sporecek, co se... Každopádně tak či tak jsem dostal chuť se tady o tom tématu bavit, takže... Jej, zlomené srdce. Asi jsme se tím prošli definitivně úplně všichni a já si ten svůj první pamatuju až moc dobře. Pamatuju si takový ten pocit toho něčeho tady uvnitř, jakoby vám tam běhala smečka hladových krys, která se prostě snaží dostat ven, jo? Prostě v jeden moment chcete brečet, křičet, rozbušit si hlavu o zeď a u toho masturbovat. Celý svět najednou ztrácí smysl. Věci, jo, okej, až na to poslední, nechápu, o čem mluví, kámo, jsem nic takového neměl, vole. Ale jakože tak půl dne jsem se cítil po rozchodu, vole, že ty píčo, co budu dělat? A pak jsem si říkal, ty vole, však já jsem youtuber, já jsem píčus taky tak, však je to jedno, ty vole. Když jste dělali rádi, tak vás najednou... No, bylo to. Nebaví. Poprvé mi zlomil srdíčko, ale zlomila srdíčko, ne zlomil, chat, zlomila srdíčko holka ve školce, to si pamatuju. Jo. Já jsem pro ní postavil z takových dřevěných kostek, jsem pro ní ve školce postavil takový malý domeček, kam jsme mohli spolu jít. A jí se nelíbil, tak tam nechtěla jít, bála se, že to na ní spadne. Tak, vole, tak se na mě vysrala. A tak jsem se na to taky vysral. Já dokonce ani to hraje na tom kompu už není taková prdel, jak byla. Prostě jste prázdnej. Vy potom jenom klasicky večer usínáte s pláčem a s myšlenkou, co? Že co jsem sakra podvedl špatně. A to není pravda. Hrát na CSko, hrát na kompu bylo, ty vole, ještě lepší snad po rozchodu, než při vztahu, ty kokot. Chci zpátky vrátit čas a napravit to. Pořád si něco vyčítáte, pořád si v hlavě opakujete scénáře, že kdybych se tehdy rozhodl takhle, tak se to nemusí stát, kdybych tehdy řekl tohle, tak se tomuhle můžu vyvarovat. Kdyby. To je samozřejmě pravda, že každý se s tím vypořádává úplně jinak, jo? Někdo prostě brečí celý večer. No, píposte. Jiný je až překvapivý, jiný klidnej. Někdo po zlomeném srdci se rozhodne, že začne prostě cvičit, jo, háže tam ty kilometry na tom páse. A další se zase může rozhodnout, že utopí svůj žal v chlastu. A není to příjemná situace ani pro jednu stranu. Ať už ty... Kámo, co ho motivovalo k tomu videu, mě zajímá, ale co ho motivovalo k tomhle videu, ty kokos? Jako dostáváte, like za jdu. Pak dáváte. Teda pokud jste nebyli několik let vězněni v nějakém toxickém vztahu, ze kterého nešlo ven, to potom si dokážu představit, že rozchod je naprostý uvolnění a že to může být ten nejlepší pocit na světě. Jo, ale pokud si říkáte, tak zlomený srdce, tak to jsem nikdy nezažil, debilci. Tak pro vás mám jenom dvě takové zprávy. Chat, kdybych ty kokos nějakým způsobem ještě nechal plnout ten vztah, co jsem kdysi měl, tak tady nikdy nejsem, kurva. To bylo tak píposed. A vy jakože WTF, jak je to možný, že se vám to nikdy nestalo? Je vám 9? A ta druhá... Dík za follow, Vítko, a Jakub, kozy, díky. Nebojte se, dočkáte se všichni. Já jsem měl problém se zlomeným srdcem víceméně už na základce, když jsem zjistil, že na holku nestačí být jenom hodný, aby vás měla ráda. Teď jsem dělal všechny úkoly. Kámo, musí být přesnej opak hodnýho, chat. Nemám pravdu? Přesnej opak hodnýho, vole. A mě na začátku. Na to, vole, já aby vůbec něco šlo. Činu, proč mě nemiluješ, sakra? Za to ale pravděpodobně mohly takový ty romantický filmy, na který jsem koukal s mámou. Tady ty holky. Holky budou být čempovat a kokot. Oh no, shit. Kde to vždycky skončilo tak, že nakonec se všichni zamilovali. Si vybíráte debilní holky, to je taky pravda asi, no. Outsidera, jo. Základka mě naučila, že realita taková není. Každopádně já za celou základku jsem měl dvě takové vážné lásky, nebo oho, jak říkají dnešní mladí, kraše. Říkejte si klidně o mě, že jsem boomer, jo? Ale nic mě nedonutí vytáhnout moji imaginární upilovanou brokovnici víc, než slovo crush.
To je prostě, to je tak nechutné. A je to boomer, je to boomer. Chutný slovo. Kamo, je spousta horších slov, jebe ti. Nejhorší je, že toho je plný Twitter, sakra. Ty vole, včas. Třeba, když někdo někomu říká seriózně, neironicky, někdo někomu říká třeba koště, nebo takhle, víš. Potkal svýho kraše na oběd. To je víc, vole. Lidi, poslouchejte, málem jsem se ho šla zeptat, jak se má. Jo, nebo nejhorší věta, ty seš její kluk, já jsem její kráš. Jo, dejte mi tu brokovnici, protože ta první láska byla... Co kurva, to lidi říkaj? What the fuck? Taková, že já sám si už... Je přijde normální, že vole, řekneš, že máš kráš na někoho, koho v životě jakoby stejně ani nepotkáš a teda víš to někoho, koho znáš z internetu? Nepamatuju, proč jsem do ní byl zamilovaný. Asi jsem zoomer. To byla taková ta typická hezká holka, taková ta holka, do které je zamilovaný úplně každej. A když do ní zamilovaný nejste, tak jste buď divný, anebo... Ty jsi její kluk, já jsem její crush, to řekl někdy sensei, ježiš, kamos. Já nemůžu mluvit špatně o senseovi, jinak mě normálně prokopne zeď teďko, vole, drž píču, nemůžu o vlastníkovi. Země koule a České republiky mluví špatně tady na streamu, ok? Shut up, unlimited. Nebo jste byli označováni vulgárným slovem pro homosexuály. Takhle drsný to bylo tehdy. Naume? Jo, ale tu druhou vlásku. Who? Kdo je Naume? Vlásku si pamatuju dost živě, ta trvala nějak od 7. do 9. třídy, možná i do prváku, abych se přiznal. Jediná dobrá věc, za které děčím bohu, je to, že Twitter nebyl v tu dobu tak rozjetej, takže tam nemůžete najít moje tweety typu chtěl bych usínat vedle tebe, nebo chci, ať mě miluješ stejně jako já tebe. Každopádně v tu dobu jsme byli celkem dobří kamarádi, jo? Kásračka do píči ten Twitter. Každý den jsme si psali, hráli jsme spolu dobyvatele, jo? Prostě začínal jsem mít tady jako tak uvnitř pocit, že no možná z toho něco může být. Jednou mi dokonce tak jakoby naznačila, že to můžeme spolu zkusit. Teda já jsem to alespoň tak pochopil, že to jako můžeme spolu zkusit. Každopádně prostě... Kámen, nejhorší, vole, když dávají nějaký náznaky, nedávají náznaky, vole, když nejhorší je, prostě, ať seš nebo ne, tak to overthinkuje, hrozně, všechny věci hrozně přemýšlíš normálně, legit, chat, ok, bude to cringe, ale schválně, to mě zajímá, vole, protože vím, že mý kámoši to dělali, já jsem taky dělal, když jsem, vole, zkoušel svoje první vztahy, jak jsme to dělali do píče, prostě, legit, Já jsem se koukal, okay, kdo dělal něco podobného, napište mi tak jedničku. Jsem se koukal za prvý, jaký Dčka ten proti, ta holka používá, že byly různý typy těch Dček, vole, těch smajlících se smajlíků na tom, vole, jsem se koukal, který používá, používal jsem stejný jako ona, abych, vole, se jí zalíbil, používal jsem jich stejně jako ona, stejně smajlíků. Díval jsem se, za jak dlouho, za kolik minut odepisuje a odepisoval jsem jí, bylo pravda, že jsem jí nesměl odepsat dřív, jak ona, jako v menším limitu prostě, chápeš? Že ona tě odepíše za 6 minut, tak ty ji nemůžeš napsat za 3 minuty, normálně při dní, ok? A takyhle sračky, vidím nějaký jedničky, ok, aspoň něco, ty vole. Ty víš co, to je to nejhorší, co můžeš dělat, vole, to je úplně šílený. Až přišel jeden osmý prostě den. Chill out, man, chill out, je to prostě jenom holka, okej. Okay. A s rodiči jsme jeli na chatu, jo, takže jakoby tam nebyl žádný internet, jo, prostě drsný podmínky, jestli jste se chtěli najíst, tak jste prostě museli jste ulovit jako nějakou zvěř, jo, prostě drsný podmínky, znáte to. No a tam si pamatuju, že prostě... Kamo, jak do píče napadlo takovýhle edit, co to do píči je, vole, to je video 3020, nebo co? Tak byl v tom svém pokojíčku, nebo jak se to dá nazvat, a takhle jsem jí posílal ty SMSky, že už se těším, až se spolu zase uvidíme. Ježiš. No a přišla mi od ní SMSka zpátky. Ne, asi, vole, to je úplně přesný s tím jazykem na konci. Jo, já taky. Ale teď už mi nepiš, užij si chatu, uvidíme se potom. Akorát já jsem takhle si přijel domů, že jo? A když jsem se vrátil, tak jsem zjistil, že ona chodí s nějakým starším týpkem z jiného města. Reálně jsem se cítil, jako by se moje tělo rozpadlo na miliardu kousíčků, jo? Jako by to bylo prostě roztrháváno zevnitř. Brečel jsem a brečel a zároveň jsem si non-stop projížděl facebookový profil toho týpka. Ale píče, já nechodil s šmelákem s tím. Ty vole, proč má ráda jeho a ne mě? Proč já nemůžu být jako ten týpek? Proč taky nemůžu, ty vole, hrát fotbal, aby mě všechny
Moje sebevědomí bylo absolutně na nule, ale co bylo ještě no, horší, je to, že já taky nechápu víceméně pojem do toho videa, já nechápu jeho, proč taky Liberou natočil z ničeho nic, ale jako, vole, je to docela funny a je to zajímavý, no zajímavý, je to funny téma, že jo? Zdát a pořád jsem se snažil, protože tak kdy někde v hlavě fotbal. Jsem měl takovou tu naději, že třeba se rozejdou a... Jsem si taky myslel, že holky chtějí fotbalisty, ale actually tady to asi docela bude... Nevím, a podle mě to jako trošku bude fakt fungovat tady v Plzni, protože bude Viktorka! Ty vole, on tam hraje za Viktorku, toho musí mít! Jo! Kokot, ale tak takovýhle holky, že jo, vole, s tím se chceš vyhnout. Třeba, možná někdy, můžeš být ten další ty? Vystřel bych si za to palici, pane bože, za tohle myšlení teďka. Já jsem z toho byl jenom víc a víc zoufalý a jediný, co jsem dokázal s tím... A víš, co to je, na nejhorší? Že takhle to prostě většinou je, že vole, nevím jak to říct. Když je to tvůj, když jsi ještě neměl vztah nějaký, tak se chceš cítit dobře. Aspoň tak já to vidím zpětně. Se chceš cítit dobře, jako, že jakoby... Seš pro někoho dost dobrý na to, abys s tebou měl vztah. Něco takovýho. Víš? Že vole, je to takový poprvý. A prostě chceš... vědět, jak si na tom vájím. Je to teďka třeba úplně upíči, ale dřív ty vole... Že jo, dřív, prostě... Si pomáhal to musí časy, kdy normálně na tom stál celý můj den. Normálně celý můj den stál na tom, jenom... Jaký zprávy napíšu tej holce, kterou zrovna chci, ty kokot. Tím dělat je, že jsem si vybíjel zlost na hráčích v multiplayeru GTA San Andreas. Ona mi sice zlámala srdce, ale já vám zlamu nohy, vy smrdi. Když na to tak zpětně koukám, tak to vlastně chápu, protože ten týpek, se kterým chodila, tak víceméně vypadal jako totálně typický fuckboy té doby. Jo, k tomu... Počkej, ty zajímá, jestli jsem to vyhodil nebo ne? Čet. Vole, jakoby takhle zpětně, když se na to tak přemýšlím, tak si říkám, vole, že se tím holkám ani nevidím, že mě posílali do píči. Představte si prostě malýho debílka, co se natáčí na YouTube. Už ve 13. A prostě... Víš co, vole? Seriózně prostě... I ve škole, já vám říkám, já jsem i ve škole to nesundal. Chodí, vole. S tutou čepicí a myslí si, vole, jaký vole, sexy samec to je. Ty kokos, rovnej kšilt? No, já myslím, že tohle je jeba čepice. No, čet, ale, vole. Holky se mění každý den, takže já jsem měl na každý den jinou tuhle tu super čepici, ty vole. Čet, ale to byla meta v té době, ok? V té době se prostě tuhle ty čepice hrály. No cap. Snad se všichni. A někdo mě i pochválil v té době, si pamatuju. Tu růžovou hlavně. Máme to jak smině, no. Kamo, ale si pamatuju, kamo největší, vole, největší nácek byla moje babi, vole, jako vždycky byla, ale na tuto, kamo, moje babi bylo typ, jak se jmenoval ten, v nějakým filmu byl nějaký týpek, vypadáš jak otík, vole, sundej to ty debílku, vole, až mi se to líbí, no drž píču, ty má svině, vole, sundej tu čepici, vypadáš jak kokot. Jak otík prostě. Já jsem mu říkal, co to je, a pak jsem si ho našel, že to byl nějaký postižený týpek. Co nosil takovou čepici, taky nebo něco takovýho. No. Sundej boty. Ok, jdu to sundat, vole. O můj bože. Tady ta nálepka. Třeba tu ty samolepky tam musí být. Čím víc jich tam bylo, tím lepší. Třeba tady,
jsem měl dvě duety svítící. Ty byly flex, sexy, jsem to hned to piči. No, díky bohu, vole, za tuhle ten normální kšilt, za tuhle tu Lidl, vole, kšiltovku. No a co, jako voleně se líbí. Holky se mění každý den? Já už na to koukal už. Tomu prostě sportoval. Tak co tady ještě bylo, mimochodem? Co tady ještě bylo? Tuto klasika, kámo, klasika. Jestli si nepil Monstra a neměl si samolepku Monstra na telefonu, tak si nebyl cool. Tuhle ty boty? Ty už nemám, ty jsem zapálil normálně. Tuhle ty boty klasika. A tady za ním, vidíte to za ním? Tohle byla taková meta, ty koko, to 100% každý z vás, neříkejte mi, že jednou jste na sobě neměli náramky, chat, prostě náramky, ok? Kdo měl víc náramků, byl, vole, větší frajer, nebo aspoň tak, vole, jsme si to mysleli vždycky. Já jsem měl, představ si tu čepici a k tomu celou ruku tady a celou ruku tady náramku, takhle jsem chodil, vole, jak rytmus, prostě. Co je tohle? To nevím, co je, Silly Benz. Pásky jsme nenosili, tu ten účes jsem měl a za tohle by mě máma střískala, kdybych takhle přišel domů, takže takhle jsem nenosil. No, to máma, kávě, to nevidíte, to je Bieber prostě, Bieber účes. Pak boj té doby, jo, k tomu prostě sportoval, hrál fotbal a takhle. No a já Big jsem... Shock byl... náramky, true, Big Shock náramky. Prostě... Já jsem prostě já. Já byl jako děcko hrozně jiný, tím jako neříkám, že teďka nejsem, ale teď se k tomu jenom přidalo, že jsem jako trochu víc vtipnější a víc super a celkově jsem jako větší frajer. Co? Tak ve scénáři, lol, ty vole, když jsem to psal, tak jsem se musel cítit mega dobře. Tenhle pochopil teďko, enjoy. No to naštěstí měl nějaký smysl, jo? Já po celém tomhle incidentu jsem se tak nějak jako přestal bát mluvit s holkama a došlo mi, že prostě... Mami, koukej, jsem frajer. Jediná holka na světě. Konkrétně jich je něco kolem 3,6 miliard, ale to už odbočuju. A taky jsem tak nějak jako přestal v sobě zbytečně dusit. Ten lesk, ale ten edit je úplně z jiného světa, vole. Mi tak nějak jako začalo docházet, že pokud to začnu v sobě dusit a nebudu nic říkat, tak se objeví nějaký další starší týpek z cizího města, který mi tu holku vezme. Já, klasika. Říct, že jsem se přestal porovnávat s ostatníma, ale s tím mám jako dotaz. Bude tady nějaký poučení, to by bylo super. Trochu problém, jo, takže na tom jako furt pracuju. Tím bychom to zapíchli. Tohle vám říká asi úplně každý, jo. A já to zopakuju znova, ale každý zlomený srdce je prostě jenom black C do dalšího vztahu. Proto takzvaně další level, chat. Další level, takže pokud vám, vole, rozlámala a pošlapala srdíčko, máte kvůli ní, vole, hypotéku na krku, dluhy a... Tři děti, na který platíte alimenty, tak je to jenom když prostě nechce, ok? Když se vyfotím v mém dinousarském pyžamu, dáš mi nudes. Jo, jasný, Umiko, je ti 14, kurva! Co jsem? Ondralček? Ne. Když se rozcházíte a když si čau, máte Michy, čus, čus. Ten breakout a prostě čau, grande, jinak, čau, bavi si. Srdce, tak je dobrý čau, to pipi. Ukončit nějakým takovým finálním rozuzlením a víceméně zjistit, co bylo špatně, co bylo na vás špatně a co můžete eventuálně ještě změnit. Jo, tímhletím finálním rozhřešením víceméně můžete pracovat na sobě a můžete jít dál. Pokud vás ale partner nechá v takovém tom nevědění, že vlastně co se kurva stalo, proč jsme se rozešli, tak to je na píču, no. Já se mám musím něčím... Kamu, to se děje nejvíc času, ale ne? Že prostě je... Jako legit nevíš. Je mi 15, okay? Budeš to mít na IG. 15, jo, to už je v pohodě, to už, vole, pošli bubísky a všechno, že jo. Kamu, jestli to otevřu a fakt tam budeš do píči, ty nahatej, 15-letej, tak máš permavan. Don't do it, man. Just, this is too much. Když jsme se rozešli, tak to je na píču, no. Já se mám musím k něčemu přiznat, já jsem strašně rád. Viděl, Skariku, viděl, ty mě nesleduješ, vole, na Instagramu. Ty mě nesleduješ na Instagramu, Skariku. Všechny ty zlámané srdce a rozchody a všechny tyhle ty věci, jo, a i když v tu dobu jsem si myslel, že prostě je to konec a reálně prostě jediný smysl existence byl pláč, tak teď můžu říct, že je to úplně dokonalý. A pane bože, díky za všechny rozchody. Zlomený srdce jsou prostě bolestivý svině, ale každý zlomený srdce a každý rozchod je krok blíž k tomu nejvíc kompatibilnímu partnerovi.
Takže... Kompatibilnímu? Myslíš kompatibilnímu? Nerdface? Viděl jsi ten merch, močko? Jo, viděl, samozřejmě, je sick. Je krok blíž k tomu nejvíc kompatibilnímu part... Jak je to slovo? Já nevím, do píče. Nerobě. Takže... Ještě jsem nedošel na takový level, mám základku, okej, okay? Tam jsme, vole, se to naučili. Běžte, mějte se rádi, pokud možno se nerozcházejte, a když už se budete rozcházet... Kompatibilní? Merč. Já jsem to řekl správně, že jo? Holy shit. Je to jen dobře. Mějte se, outro. Merch. Kam to jak si natajmoval? To skončilo přesně jak to outro, jebeti. Ty jsi normálně cheater. Okej, okay. Jak? Okej, okay, to bylo velice dobrý video, to bylo velice dobrý video. Pak tam hodím potom like zpětně, neboj si.